užijte si toho na plný pecky. Lesdár, já jsem Marmaster.cz a vítám tě u nového videa. Dneska jsme tu u hry Left 4 Dead 2 a chci natočit takovou menší sérii. Takže máme tu různé výběry módů. Já budu nejdřív teda hrát a natáčet pro jedno, pro mě vlastně offline, tady si to můžete přečíst, je to hra pro jednoho hráče, prostě klasický single player. Potom tu jsou různý módy, pokud znáte Left 4 Dead 2, tak určitě nemusím tady nic vysvětlovat. Pokud byste chtěli, tak určitě s někým natočím, třeba kdo má tuto hru, tak určitě natočím s ním jedno videjko, ale já chci dneska natočit hru single player. Takže lagovat by to nemělo, všechno si myslím, že by mělo být v pořádku, já už jsem to zkoušel, takže já si myslím, že se můžeme pustit do toho. Vždycky v každém dílu bude jedna mapka a kapitola vždycky snad celá. Takže obtížnost normální a postava chci Nika, já ho mám rád, takže můžeme zahájit hru. Už si můžete všimnout, že mám trošku lepší zvuk mikrofonu, ano, koupil jsem si headset herní, v popisku videa bude link, jaký to je headset, je to teda herní, poměrně stálo mě málo a je prostě kvalitní, epický, takže snad by ta kvalita zvuku měla být epičtější. Oh shit, prostě lepší. Takže máme tu animaci, omg vrtulník. Jo, jsme tady pořád, ty zmrde. No, škoda. Takže hrajeme za Nika, jak jsem řekl. Vezmeme si tu lékarničku, pistolku, nemáme žádný samopal. Jak to, že nemáme samopal? Ajajajaj. No tak nic, tak jdeme. Nebudeme to zdržovat, ať to video není 30 minutové, i když to nevadí, ježiš, fastuje, rychle, pojďte. Zvuk by neměl řvát, zkoušel jsem to, takže teď to už teďka určitě víte. Tada, bejam. Teďka by se hodila pipa nebo nějaký granát, protože jich tady bylo hodně. A no nazdor. Lepší mrdat je do hlavy, protože zombíci jsou poměrně, ježiš, ty jsi tady zmetku, poměrně víc vydržej rán do těla než do hlavy. Ježiš, charger, neříkejte, že tady byl charger. Vysvětlovat hru nemusím, si myslím, takže budu to hrát jen tak free to play, prostě spíš free game, prostě budu si hrát různé mapky a komentovat asi. Asi určitě no. Ale říkám, není to let's play, není to žádný gameplay, je to jenom prostě volný hraní této hry, jelikož jí. Ty jsi zmetek. Ještě, že jsi mě neobral tolik. Takže potichoučku, náš zombíči. Mě slyší. Aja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 j
Proč neladuju? Ajajajaj, tak to buší. Bouchat. Ne, rychle, reloaduj. Tak, super. Tak hodil by se nějaký ten samopal. Což je chlapec se zvykem. Jo, to je tenhle smoke, ne? Ježiš, co to je za zmetka? A už se rozutekli. Já bych tady, doufám, že tamhle nepojdou. Oh charger. Dobrý. Bejam. No jo, pojď si před hřící. Počkej, ty jsi možná proti tomu imunní. No nic, jdeme dál. Ne. Ty zmetku, rychle zabit. Hunter. Nesnáším Huntera. Na vás vyskočí a to nečekáte. Počkej, jo, tady je. Hej. Fail. Ale to se mi líbí, bejam. Prostě nečekaj to, headku.
Hej, ty jsi vydržel hetku. Co to je za zombíka? Bam, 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 ty vole, co jsi... Tu já, abych do vás vyplejtnul celý náboj, celý zásobník, ty jo. No nic, ale ten výhled, ta grafika, prostě, wow. Ne, ježišmarja, co se tady děje? Sotva se podívám a už to tady lamíte. Oh my god, co to spadlo s něj, to ani nevím, co to. Ou, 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 skákač, nebo jak se jmenuje. What? Ježíš, poměrně tady to je taky lekačka, když to nečekáte. Spadni dolů, správně. Co je tohle? Vemte si to. Ježíš, vy tady pilně střílíte, já si tady hraju. Tak bych to měl využít, když tady toho je. Bejám. No, tak to asi... Rychle, rychle, už jde vlna. Rychle, musíme se zakempit. Já jsem už levej. Jdi do prdele. Au, au, au. No já vím, že nesmím střílet po členech týmu. Au, pajpa. Nebo co, jak se tomu říká? Dobrý, zachránil jsem ho. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Zabijte to. Zabijte to, co tady čekáte, jako volové. No, tady nám to pěkně hoří. Já se poškrábu. Tak, a jdeme dále. Omega Magnumka. Pěkně. Tože je Magnum? What the fuck? Co je zas tohle? Jo, defibrilát. Doprčit. Jak to... No, to je jedno. Tohle to neumím vyslovit. Ale já chci radši dvoje pistolky, ty jsou lepší. Ale co tady? Tady hoří, ne? What? Fail trošku. To jako mám proběhnout? Přes oheň? To mě jako neříkejte. Dobře. Wow, charger. Tak jo, run. Run, bitches. Tak, dobrý, ještě, že je tak blbej. A neví o mě. Počkej, vy jste to tady prošli do prdele. To jste mi nemohli říct. A když jsem tam přece vyskočil z okna, ne? No, to je jedno. Tak, co pak tu máme? Máme tu ten defibli do prdele. Já to nevyslavím. Co to je elektro... Elektrorod... WTF, já už přes prázky jsem zapomněl mluvit. Jojo. Už nejsem moc zvyklý komentovat videa. A mluvit si takhle jen tak pro sebe. Spíš pro vás, ale prostě... Medvík. No jo. Tato hra je poměrně dobrá na odreagování. No spíš na... Když máte... Ježiš, tady jde zase vlna. Když chcete někoho pozabíjet, například zombíky, takže... Skrček, co to je? Kdo je skrček? Ježíš, vás tady je. Ze Hoglu se musím vyhýlovat. Ale už by to chtělo... Už by to chtělo nějaký ten samopal, protože ten mě budu běhat s pistolkou. Motorová pila. Hehehe. Zhebni. Omega, ta motorovka je epická. No, pojďte, bitches. Nevím, jestli to slyšíte tak hlasitě, ale je to epický. Pojďte sem všichni. Tady musíme cvaknout, bejám.
Co je? Tenoční mura? No jo, tak apokalypsa, tak to chceš, no. Ty to naděláš, prosím tě, máš gunu a bojíš se. Co mají říkat ty, co se staly zombíčky? Chal, jestli to něco ubere. Joha, ubíraj to. Tak dělejte. Teď to čmoudí. No to jsem teda vypáčil. Ajajaj, a už jde vlna, už jde vlna, už jde vlna. O, to je masakr, hovno vidím, ale jedeme. Jedeme, jedeme, jedeme. Tyjo, teďka vůbec nemám pojetí, kde jsem. Pojetí? No to je na... Vůbec nevím, kde jsem. Tady je samej čmout, oheň. Omlku, konečně samopal. Takže já si myslím, že bychom tady měli pořádně to proběhnout. Tudy, já si to nějak pamatuju, kudy. I když jsem to hrál jenom jednou. Ježíš. Tak, tu máme léky, no. Dobrý. Jdeme dál a tady nic není. Jo, tak tady to zkusím nějak oběhnout. Vždycky je nějaká cesta bez ohně. Prostě, když si to chcete zkrátit, tak jedině přes oheň, jo, ale. Ale je lepší je to obejít. Neříkej, já co asi tady dělám. Prostě nepůjdu rovnou do ohně, tyjo. Už tady kecej, že bychom to měli obejít, no tak. Jo, už mám pipu. Ajajaj, bomber. Super. Ajajaj, tady to chce pipu. Tak, chytejte pipu. A bam. Bam. Trošku. Defibrilátor. Tohle to budu cvičit každý den, jak se to vyslovuje. Protože ty vole. Vole, odkud skáčete? Jo, jo, jo. No tohle nechci. Takže defibrilátor. Dobře, tak už to trošku umím vyslovit. Ale za to se omlouvám za moji výslovnost. Bohužel. Ale jinak. Jinak. Už jsme u fukrytu, jej. Dien, super. Takže mapku tuhle máme zvládnutou. Já se budu s váma těšit, co jsem to řekl. Budu se s váma loučit teda pro dnešek, budu se těšit u dalších videí a zatím čus.